provedli jsme menší kempovací upgrade, s tímhle jsem kempoval loni, s tímhle kempujeme od letoška. Známe Tarasa od posledně, tak tady má maminka s tatínkem pokojíček, vložný prostor, obývák, kuchyň, potraviny, nádobí, lednice, oblečení, koupelna a tady má Artík pokojík. A tady má Bertiška pokojík. Dojeli do původního plánu noc číslo 2, takže noc číslo 2 je noc číslo 1 a jsme u Traunze. Ty speší, tato, hodem chovat do tečníku. Jdeme do Halštatu. Tady má nějaký sudatorium, co tam asi je. Bojte se, nebojte se. My se sovy nebojíme, protože my na ty spíme. Takže to je Halštát a je to taková obyčejná rakouská vesnice, která je narvaná suvenýr shopama a proto sem jezdí hodně Japonců, myslím. Ahoj, dobrý. Na tady ty dodávce je, že můžete zastavit na normálním parkovišti a za 10 minut máte o toho polívku, že? Tak, Bertiško, jdeme do Minimundusu, jo? Tam jsou malinkatý domečky, jo, tam budou. Tak, a projdi. We'll be right back.
Jsi dobrý. K večeři máme pesto risotto. Myslím, že to bude vynikající. Skáme tabule. Máš pěkný kelímky. Jsme v kempu Garden Paradiso, který je na takovém cípu, kde je asi takovýhle megakempů 35. Tenhle z nich se nám zdal ještě nejlištější. Tady to peklo vytrpíme na dvě noci, jenom kvůli tomu, že až určitě hlavně Benátky. Díky. Jinak, co se tady teďka děje, tak na pláži hraje rock'n'rollová kapela. A v kempu probíhají zároveň asi dvě dětské diskotéky do sebe. To je ono, co bys mi k tomu řekla? Jasně romantický. Všer je to romantický? Všer nemá vyně romantický, všichni projdem. Budu chuť. Tak je to sám. Hodě. Kudy? Včerejší výlet do Benátek byl trošku náročnější. Tak jsme dneska zrušili přesun a zůstaneme ještě jeden den tady. A bude to velice jednoduchý den. Dáme bazén. Jídlo. Ještě. Šáry, konečně maso. Uf. Moře. A zmrzlinu. Jo. A diskotéku. A půjdeme spát. Jo. Tak jaký byl den o ničem? Pláže.
Jsme u San Gimignana. S karavanem tady zaparkujete pouhé 2 km od rozpáleného města. A jdete takhle po silnici do kopce. Camper friendly město. Ale ostatní, co mají auto, parkují samozřejmě nahoře, že? I autobusy parkují blíž. 2 hours later. To je už šlapli. Jako nic. Asi nějakou. Ardi, chce to nejlepší zbrzdou na světě? Jo, a jakou si dáš? Vanilku, nejlepší vanilku na světě, tak musíme jít až na konec fronty. Child size, this is the small one. And the same again. Jaká byla zmrzka, Berti, dobrý? Jednou ulice ani do tady není, ale. Šary, víš, už nás vytáhnout nemůžeš. Jedním rokem poraví. Vybral jsem romantickou záležitost pro dnešní večer. Srdce Toskánska. Bude mi všichni červenou. To znamená trošku rozjeldavý, ne? Ale... Takže tady teďka jsme, vypadá to jak v srdci Toskánska, do kempu se jede 5 km po takovéhle cestě. Je to polomrtvej kemp, je super restaurací s bazénem, v kempu je tam asi 5 aut. Brtičku, jak ti chutnala večeře? Dneska si pojezdíme trošku po Toskánsku. Máme několik zastávek. První je Bagno Vignone. Co to je? Jsou termální lázně. Ideální tip, když je venku hrozný vedro, tak jít do termálních pramenů. Léčivé bahno, léčivá voda, léčivá barva. Další zastávku je Pienza. Co víme o Pienze? Jsem jdem na oběd. A brali se tu Borošově. A má to být hezký výhled na nejvyšší hory v okolí. A to se jmenuje? Monte Amiá. Teď budu chytrý, že díky tady té hoře tady všude v okolí tolik těch termálních pramenů. Protože co je nějakého vulkanického původu, ne? Nebo co? Já v podstatě
akorát ten originál se odehrává tamhle a je hrozně složitý tam dojet s takovým velkým autem. Takže tady uděláme takový jakoby švindl. A tady ta lokace je stejně hezčí, hlavně tady má tu obilí, co tam už je dávno posečený. Poslední zastávka Bagni San Filippo, tak nějaká termální záležitost, vodopády, nevím něco, na Google to vypadá dobře, jdeme tam. No je na kopci, je celý obehnaný hradbama, na které se půjdeme podívat. Malá kouzelná vesnička, jedno náměstí, tak to bude ideální, hezký výhled. Říkal, jak se dostaneme na tenhle pěkný hrát. Ve Volteře jsme si zastavili na zmrzlinu. Tady má Mátovou, Artí má vanilkovou, Brtička má jakou? Vanilkovou. Dneska si dáme takový typický den v kempu, což znamená očista všeho druhu. Večer. Jo. Jak jsme se tam museli vyprat. Tohle je skvělý. Tohle je skvělý. Co chutná Brtičce? Sýr. Co chutná Artíkovi? Nic. Co chutná mamince? Všechno. Co bude dneska k večeři? Rýzen bramborama. Já, budem hlavičku. Tak Vrtičko, tady to je Luka. Centrum je obehraný hradbama, tam můžeš chodit a jezdit na kole.
A tamhle je věž, který rostou stromy. Pokaděný si dáš něco k pití? A co přesně? Pokaděný pití si dáš jednou, jo? Dobře, tak já to objednám. Čau. Ryčko, jako mají barvu ty značky? Modrá a modrá. Ne, ne. Červená a bílá. Už jsem 500 schodů, jsem mu na brtička. Pojdeš. Oba, to super. Geniální Cinque Terre infografika. A těla. To bylo těsně Arti, ještě jest to neviděl. 3 kiláky, ale real feel 10 kiláků. Máme tam obě dvě děti spící v krosně, jeden Artíkův pád. Co víc si přát. Se mají ty parkou přímo před barákem, to v Praze místo před barákem nenajdeš. Zadejte do Google Cinque Terre a tohle tam určitě vyběhne. Nutno ještě dodat, že druhá strana téhle fotky vypadá asi takhle. A on to je... Dneska jsme jezdili víc než 280 km přes z Levanta ke Gardě. Dnešní den strávíme v megacampu Spagge Adoro. 825 míst pro karavany. Standardní místo, co máme my, přijde v sezóně na 83 euro pro čtyřčlenou rodinu. Ale slíbili jsme Artimu kemp s bazénem, tak má kemp s bazénem. Thank you.
tady líbí kempu s mořem a s bazénem. Je to tady úplně, úplně hezký. Dobře? Dobré ráno. Čau. A jedna, jdem. Točím. Aha, akce. Jsme u jezera Ledro. Je to sice jenom 15 km od gardy, ale je to o pár set metrů bejš. Takže i studenější, kolik měl dneska 18 stupňů. Ale je krásně čistý. A je malinkatý a můžete ho v klidu vůbec na paddleboardu. Jsme u Achenze, poslední štace naší dovolený, dáme tady jezero, lanovku, procházky a jedeme domů. Aha, tak to máme hudky. Guten Appetit. Vidíš nějaký kravičky? Ten, na tom ležej. A papa je tam. Mrdičko, sem půjdeme, jo? Tady, do sedla, jo? Já tě nepotáhnu, neboj. Zvládneš to? Tak jdem. Poslední 2 metry, Brdi. A jsme tady. Wow. Tam nahoru, tam nejdem. Tak to bylo všechno. Ahoj. Čary, kam pojedeme příště? Já bych to dal ještě jednou, znova. Tak jdem.